Takže dovolte mi odstartovat náš webinář, zabývající se maskou hodného kluka, konkrétně sexualitou. Jo. A předtím, než se do toho tématu ponoříme, tak dovolte i naše představení. Mé jméno je Martin Šenal, zdravím vás všechny z Plzně, kde máme pěkně dusno. A krátce o mně, z té obecní roviny už asi 8 let funguji v průmyslu, konkrétně v automotiv, odskočil jsem si i do leteckého průmyslu, anebo i do kaváren a barů na určitou část života, pracovně, ty zbývající tam jsem často taky. A vlastně zhruba 4-5 let se vlastně zabývám i určitým seberozvojem v té oblasti mužských kruhů, kdy jsem před 5 lety absolvoval sám výcvik mužské síly a posléze v něm 4 roky asistoval a do toho už 3. rokem dělám mužský kruhy přímo v Plzni. A i skrze to ke mně velmi jako intenzivně promluvilo to téma hodného kluka, takže rád vám tady v tom budu svýho druhu průvodcem a budu rád sdílet i ten můj příběh, co se toho týče. A já bych jsem ještě předal slovo Honzovi, aby taky řekl krátce o sobě. Já vás všechny zdravím na té hodince a půl s tím hodným klukem. Co u mě? No v podstatě 6 let tohle dělám profesionálně, takže 3 dny v týdnu učím a zbývající volný čas právě věnuju buď výchově 2 dcer, který mám ve střídavý péči, anebo tímhletím osobním rozvojem. Prošel jsem v roce 2016 cvikem u Zdenka Webera, poslední 3 roky ho vedu z pozice mentora a zabývám se jak hodným klukem, tak se zabývám mentorováním, částečně koučováním a to jak chlapů, tak vlastně teenagerů, protože ve škole je má cílová skupina 7. až 9. třída, hlavně ty dospívající problematičtí kluci, což já vnímám trošku jinak. No, vedu taťkárium, vedu nějakou garáž otcovství, účastním se facilitačního výcviku, kde učíme facilitovat muže, loni, letos muže a ženy, mužské, mužsko-ženské, dětské kruhy, takže pro mě je to vlastně práce, která mě ale baví. Tak bychom přešli k té samotné, proč jsme tady. Proč vlastně ten hodný kluk je natolik populární, proč ho spousta z nás zná. Vzhledem k tomu, že vlastně výchova, kterou my jsme v dětství prošli, byla hodně ovlivněná ženami, to znamená, byla tam většinou máma, táta nebyl doma, nebo táta byl doma, ale byl málo, pak jsme šli do té školky, pak jsme šli do té školy a všude ženy. V současné době ve školství máte poměr 20 žen na jednoho muže, v soukromých 1 muže na 5 žen. A ženy mají nějaké určité názory na to, jak by to mělo vypadat v tom kolektivu, hlavně pokud se to týká agresivity, pokud se to týká možnosti vyjádřit svůj názor jiným způsobem a podobně. A my jsme vlastně slyšeli ve spoustě případů, nemůžeš, nesmíš, tohle to nedělej, tohle to je špatně. A jelikož dítě, když se narodí, je zcela závislé na rodičích, tak vlastně ty autority nás ovlivňují mnohem více v dětství, než právě v dospělosti. A vlastně ten hodný kluk se nám potom objevuje ve dvou oblastech, hlavních oblastech, první je vztah k autoritě a druhý je potom právě vztah k ženám. A to by nevadilo, protože být hodnej s tím vůbec není špatného. Problém je, že my jsme hodným způsobem, aby jsme za to něco dostali, aby jsme zajistili svoje bezpečí, takhle to řeknu. Jo, představte si, to je to malé dítě, se vyprostuje model, který mu říká, když se budeš takhle chovat, tak za to získáš bezpečí, přízeň, pozornost, prostě cokoliv, co to dítě zrovna potřebuje. Ta maska dokonce v určité období našeho života byla zcela v pořádku, protože to tak tenkrát nešlo jinak. No, když jste 3leté dítě, zkuste něco říct, svůj názor, jako když někdo řekne, uděláš to, tak to uděláš. A jediný problém je, že nám to vlastně zůstalo do současné doby. Martin posílal krásný e-mail, ten úvodní, jak se nám to projevuje v sexualitě, ale říkám, zároveň se to projevuje jak ve vztahu i k autoritám. Já když o tom s mužem mluvím,
tak říkám, pro ty, kteří z vás byli na vojně, víte, co je to plynová maska. Právný názor je ochranná maska vzor 95. Já jsem na vojně 25 let, takže aj vím, o čem mluvím, a je to super věc, když jdete do plynu. Jo, je to věc, která vám zachrání život, a pokud je prostě plyn postřik, není nic lepšího na světě než tahle věc. Problém je, když v tom potom jdete domů, do hospody, když tam spíte, když tam souložíte, je to fakt nepraktický. A to je vlastně to, jak my se na to koukáme. Ta maska, ona maska hodného kluka byla super a i teďko nám může někdy přinést efekt, ale důležité je, aby tu autoritou, jestli my si oblečeme nebo slečeme, aby jsme tou autoritou byli my. Aby vy jste měli vědomou volbu, si tu masku vzít nebo nevzít. Bohužel my ji často nosíme celý den. A právě z toho důvodu, že jsme měli během výchovy hodně žen, tak ta maska je hodně dominantní a dá se říct, že skoro většina muží má, jenom je otázka různé míry. Máme pak i nějaké další masky, s kterými ve výcvikách pracujeme, ale vyloženě tenhle ten seminář je založený právě na toho hodného kluka, právě z toho důvodu, že je tak hodně častá. A já bych úplně znova chtěl zdůraznit to, co říkáme. Opakem hodného kluka není zlý kluk, ne. Opakem hodného kluka je autentický muž. Muž, který dokáže říct tohle, tohle jsou moje potřeby, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Muž, který dokáže říct, já bych tohle potřeboval. Je to muž, který dokáže říct o pomoc, který dokáže stanovit si své hranice. A opět je to úplně jedno, jestli je to v práci, nebo je to doma. Nebo je to muž, který potom v důsledku toho, že si stanoví hranice a uchová své zdroje, dokáže žít život takový, jaký žít chce. A není to o tom, že pak máme pocit, že sedíme večer a nadáváme, jak zase jsme všechno, jak jsme byli dlouho v práci, jak jsme vyšli manželce vstříc, že jsme šli na nákupy, že jsme si koupili něco, co jsme si vlastně koupit nechtěli, a tedy, a tedy, a tedy. A přitom jediným, kdo vlastně určuje o tom, co my budeme dělat a jak k tomu budeme přistupovat, jsme my sami. Já odmítám tohleto házit na druhé, že někdo za to může, ne. Za to, jak si nastavím hranice, jak si vykomunikuji věci, můžu jenom já. A to už je výhoda té dospělosti. Teď já mám plnou zodpovědnost za to, jaký život povedu, ale samozřejmě v tom dětství to možné nebylo úplně. A v důsledku toho se nám tam některé věci trošku kously a zablokovaly. A může to být jenom to, aby jsme dokázali říct ne, aby jsme naopak něčemu řekli ano, můžeme se zapostydět, ale jsme schopni říct, no já to tak mám a já se za to nestydím. Tohle ještě určitě od Martina hodně bude v tom sexu řečeno, ale platí se to úplně v jakékoliv oblasti. Třeba říct ano tomu, že se beru dovolenou, přestože šéf s tím nesouhlasí. A patří tam i to, že dokážeme říct, že nevím. Protože někde se vzal nárok, že jako hodný kluk všechno ví, všechno zná a všem vyhoví. No, můžu vám říct na rovinu, a víte to ze svého života, všem vyhovět nejde. Všechno vědět už vůbec nejde. A říkat na všechno, ano, no, to jde do blázince. Asi každý z nás si to někdo vyzkoušel, ale opravdu tohleto není možné. Tak to byl za mě takový úplně, úplně rychlej úvod. A předávám slovo Martinovi. Díky. My jsme asi na téma samotného hodního kluka dokázali se bavit ještě celý večer, až do příští neděle. Nicméně dovolte mi ponořit se trošku víc do toho tématu, řekněme té sexuality. Jo, protože kdyby jsme se chtěli bavit o celém tom širokém portfoliu, a co se hodnému klukovi děje v životě, tak tady opravdu strávíme dlouho a my jsme se vybrali tu část sexuality, která na první pohled prostě může znít jako trošku legračně, když jsem to já někde prezentoval teď mezi přáteli, ale ono vlastně, pokud se na to zaměříme víc do hloubky, tak to zas tak legrační není, může to být i spíš trošku bolavý téma. To, co já teď udělám, je, že čistě jenom se zalovím v paměti a budu sdílet části nějakých svých útržků a vzpomínek na to téma ze sexuality, takže všechno, co uslyšíte, je moje, ale zároveň věřím, že to může třeba s někým rezonovat. V průběhu toho mýho povídání nebo posléze i našeho s Honzou
vás zvu k tomu, a pokud vás budou k tomu napadat nějaké otázky, úplně v klidu to hoďte do toho chatu, ať potom máme z čeho, na co navázat. Nemusí se si to nechávat pro sebe. A to, co já teď ještě udělám, je to, že to téma samotný spíš tak jako naťuknu z různých stránek, z takových pohledů, který si myslím, že zasahují takový ty akupunkturní body, jak říká Zdeněk Weber, toho sexuálního života hodního kluka. První z nich je, první ta část toho tématu je ten samotný e-mail, který jsem posílal. Je na téma ráno vstanu, udělám partnerce prostě dobrou snídaní a tak dál a tak dál. Věřím, že jste díky tomu, že jste si to přečetli, jste dneska večer tady. Je to celý vlastně na bázi výměnného obchodu. Jo? Já prostě partnerce splním všechno, co já si myslím, že ona asi jako po čem touží a vlastně za to já dostanu sex. Jo. A pokud prostě se o tomhle s jakoukoliv ženou pobavíte, tak asi to takhle úplně fungovat nebude. Takže jeden z těch principů, který prostě u nás, který v mém životě v rámci toho hodního kluka fungoval, bylo, já si myslím, že ta partnerka něco potřebuje, on to teda ani vůbec potřebovat hlavně nemusí, tak já to vlastně a priori splním a očekávám. Jo. Chci navázat na to, že všechna ta moje činnost, kterou já pro tu partnerku dělám, tak vychází z očekávání, že za to potom něco dostanu. Jo. Udělám prostě dírku do zdi na obrázek a za to prostě očekávám, že dostanu taky dírku prostě. Jo. Takže je to určitá jakoby forma výměnného obchodu. Jo? Neříkám, že prostě to je špatně, jenom říkám, jak to je. Další takový téma z oblasti sexuality hodního kluka je, že se o ten sex svýho druhu neuměl jsem pořádně říct. Je to takový, že spíš chodím kolem horký kaše, když už prostě tu partnerku chci tak jako zbalit, tak se tak jako letmo otřu, nebo prostě začnu masírovat, nebo začnu dělat určitý kroky, které prostě vedou k tomu sexu, já v to doufám. Což vlastně, když se nad tím zamyslíme, není nic jiného, než asi klasický svádění, když takhle řeknu, ale ten hodný kluk to prostě má tak, že prostě vnitru někde jako očekává, a očekává, že vlastně za to ten sex bude. Pak, když se to jakoby nestane, že ten sex v důsledku není, tak trpí. Jo? Já vlastně si o ten sex neumím svýho druhu pořádně říct. Já furt tak jako chodím kolem horký kaše a myslím si, že někde na čele mám napsáno zlato, já chci sex a předpokládám, že ta dáma si to přečte a vlastně jako udělá to za mě, nebo prostě bude ho iniciovat. Ale vlastně ta iniciace toho sexuálního aktu měla být zejména na té mužově straně, jak to vnímám já v životě, ale vlastně tou naší jako nerozhodností a zejména tím strachem, že ten sex prostě jako nebude, tak já nechávám to rozhodnutí na té partnerce. Proto já prostě furt jenom kroužím kolem, a čekám, až ona udělá takový ten krok, který je pro mě stoprocentně jako už jako jistý, že ten sex bude, tak pak se do toho pustím a je to OK. Ale jít do toho napřímo a svýho druhu v uvozovkách říct si o sex je něco, co jako já v ní bývalým životě, ještě než jsem svýho druhu tím tématem prošel, tak prostě bylo nemožné. Jo, takže říct si o sex je něco, co si řekný, to se mě vůbec netýká. Radši jakoby kroužím kolem. To je můj příběh, ale já jsem prostě vždycky kroužil kolem a doufal jsem, že ta partnerka na mě skočí a ten sex jako bude, než aby jsem si prostě o ní sám řekl. To je jakoby jedna z těch věcí. A nebo jedna z témat. Další téma, který se týká sexuality hodného kluka, je a co když to náhodou ta partnerka odmítne. Jo? Tak já jsem zmiňoval předtím, my kroužíme kolem toho,
kolem té možnosti sexu a kroužíme kolem jako velmi opatrně. My neuděláme takový ten v úzovkách frontální útok jako nějaký mačo, ale prostě kroužíme kolem, tak jako velice ohleduplně si té partnerky tak jako toho a toho tématu jako dotýkáme. A ten důvod je, že mám strach, že vlastně ten sex nebude. A já mám vlastně strach z toho odmítnutí, protože vím, že když ta partnerka mě odmítne v tom sexu, tak je to velmi bolestivý pro mě. Jo? Zažíval jsem pocity frustrace, pocity takového úzkosti, pocity, které byly velmi nepříjemné. A říkal jsem si prostě, proč já tady na tom světě jako jsem, jo, pomalu. Bylo to velmi jako bolestivý téma a ona si tu partnerku mohla prostě jenom legitimně bolet hlava. Jí prostě si mohla být úplně obyčejně unavená, jo. Ale v mém světě to bylo naprostý frontální odmítnutí. Bylo to jako velmi bolestivý. A to je jedna z věcí, které se hodným klukům často dějou. A zase říkám, neříkám, že to je dobře špatně, říkám jenom, že to je tak. Můžu sdílet i jakoby příběh, že když se tady s tím tématem pracuje, tak vlastně po nějakým čase odmítnutí od partnerky je prostě v pohodě a já se jdu dívat na fotbal a vlastně se nic jako nestane. Jo. Ale ta bolest při tom odmítnutí je svýho druhu velký téma, o kterým se samozřejmě nemluví. A už míň bolestivý téma, přesto ne úplně jako příjemný je, že hodný kluk v sexu nemá potřeby. Když se mě prostě, když se nějaká partnerka zeptala, hele, Marťas, co by si v té posteli chtěl? Já jsem říkal, nic, to je v pohodě, prostě jako, hele, někde v závorce v hlavě prostě bylo, já hlavně si chci prostě jako pomilovat, já prostě chci orgasmus nazdar, prostě o víc mi nejde, ale nějaký potřeby, že bych měl, vůbec prostě nebylo moje téma. Netroufám si tvrdit, že to samozřejmě, že to je tématem naprosto všech hodných kluků, vůbec nemusí, ale myslím, že to i Honza zmiňoval, ale vlastně hodný kluk z podstaty věci nemá žádný potřeby. Hodný kluk v primáru, on jakoby plní potřeby všem ostatním a to je všechno. On vlastně potlačuje svoje vlastní. A jestli potlačuju svoje vlastní potřeby v tom, jakou mám rád restauraci, jakou mám rád mezinárodní kuchyni a jim je to vlastně jedno a vždycky jdu někam s kámošema, tak vlastně úplně to samé se děje i v té rovině toho sexu, kdy je vlastně jako jedno, jaký techniky vlastně v sexu jsou, ale vždycky se radši přizpůsobím, co chce ta partnerka, jestli prostě ona má ráda prostě ležet být nahoře, nebo dole, nebo jakkoliv jinak, jestli ona má ráda důdky, nebo svíčky, nebo a podobně, tak prostě já se vždycky přizpůsobím, je to OK. Ale když mě se někdo zeptá, jako nebo ta partnerka, co já mám rád, to jo, to jako bylo vždycky náročné a vždycky jsem vlastně cítil i stud, jakože vlastně jako vůbec nevím. A vždycky jsem generoval nějaký věci z porna, který asi prostě mohly být dobrý. Jo, ale chci tím jenom prostě zmínit, kdybych to řekl jednou větou, hodnej klub prostě nemá v životě moc těch potřeb, a on mě nemá prostě ani v té posteli. Nicméně i s tím se dá pracovat. A poslední bod, který tady mám, tak je, že velmi často můj úspěch, moji hodnotu odvím od toho, jestli je partnerka spokojená po tom sexu. Jo? Můj úspěch se odvíjí od toho, jestli jsem udělal jednou nebo dvakrát, jo, můj úspěch se odvíjí od toho, jestli jsem pochválený, jo, že dostanu pochvalu potom, prostě to taky jako je na snadě, že když už jsem prostě provedl ten výkon, tak je to ale jakoby takový nezdravý chtění té pochvaly. Jo. Prostě pokud jí vidím, že je spokojená, tak mi dělá jako velmi dobře, když mě pochválí, vyžaduju tu pochvalu, vyžaduju vlastně, nebo mý nastavení je, aby, když to řeknu naplno, prostě, aby se první udělala ta žena, teprve potom já, jo. Prostě zase to má kontext s tím, že já nemám potřeby a radši dávám na první místo ostatní, tak prostě v tom sexu je to samý, jo. Můžete jenom vnímat prostě tady během toho povídání, jestli něco s vámi jako rezonuje. Je naprosto v pořádku, pokud
u něčeho si řeknete, že to je totální jako bullshit, to je OK, prostě protože to je můj příběh, něco prostě může určitý vaše části jako rozechvět, jenom to vnímejte. Jo? Ale bych to zakončil, tenhle poslední bod, tak prostě moje hodnota se odvíjí od toho, jak je partnerka spokojená. Jo? A jak říkám, ona zase prostě mohla mít těžký den v práci, prostě nějak to nefungovalo, ale vlastně je to strašně moc moje chyba. Já jsem proto neudělal všechno. Jo, a zase jsme ve spirále, co mám příště udělat jinak, tak dál. Takže to je pár bodů, prostě takových naťukávacích tady do toho tématu. Když je shrnu, tak je to o tom, že často hodní kluci berou sex jako výměnný obchod. Já udělám něco, dostanu za to sex. Zároveň si o něj úplně jako neumím říct, protože mám strach z toho odmítnutí. To je druhý bod. Třetí bod je, že to odmítnutí potom jako velmi bolí, když už přijde náhodou. Jako čtvrtý bod mám, že vlastně hodní kluci nemají svoje potřeby. V posteli prostě jsou takový, jak to říct, čistí konzumenti, přijímači, jo, ale že by prostě se tam dělo něco víc. Může být, nemusí. A posléze moje hodnota se odvíjí od toho, jak je ta partnerka spokojena. Jo, takže to je v kostce moje chápání o tématu sexuality hodného kluka. Takový náhled do mýho světa, ale říkám do mýho a zároveň jsem schopný to takhle navenek prezentovat, protože vím, že když už prostě se o tom v kruhu bavíme a do tohohle tématu dojde, tak vidím jenom a dost často to může být téma i někoho jiného. Takže bych uzavřel tuhle tu pěti část mojí a já bych se zeptal Honzy, takže na to chce navázat, případně se ponoří do toho tématu hlouž z jeho strany zase na posledních nějakých 15 minut. Díky za slovo, Martine. Ono to Martina zaznělo, já to jenom znovu zopakuju. Hodný kluk se stydí za své potřeby a aby jich dosáhl naplnění těch potřeb, což je celý regulární požadavek, tak manipuluje. Jo? Není schopen říct, já tohle potřebuju. Martin mluvil o nějakém obchodě, obchod by měl mít vždycky nabídku a poptávku. Jo? Pokud ten hodný kluk ani není schopen říct, já chci sex, volej, jako nikdo ti neodpoví, když neřekneš, co chceš. A je to jedno, jestli je to ten samotný akt, nebo jak jsme se bavili o těch potřebách. Ten hodný kluk fakt to má těžký, protože přesně jak říkám, Martin autenticky vlastně neví, co chce. Si do dneška pamatuji svoji bývalou ženu, když mi ta řekla, co teda chceš. Já jsem zůstal stále opařený a já jsem fakt nevěděl. To je tak dlouho, se ten hodný kluk kladí na potřeby druhých, na pozornost jde pořád ven, co by oni chtěli, co oni potřebují, jak já jim vyhovět, jak to udělat, aby mě přijali, abych byl oblíbený, že vlastně zapomíná na sebe a on není v kontaktu sám se sebou. A to zrovna v tom sexu je extrémně bolavé. Já vám řeknu příklad ze svého života. Byla asi před 10 lety, manželka šla někam na večer pryč a já jsem uklidil celý byt. A ona se večer vrátila, já jsem očekával, že bude sex nebyl. No a ráno jsem se zbudil a byl jsem celý nasraný a ona už mě znala, jaký to došlo, říká, aha, ty jsi včera uklidil byt a ty jsi očekával, že bude sex. A teď nastala ta nejvíc bolavá fáze, já jsem řekl ne. Jo, to znamená, že já jsem vůbec nebyl schopen, vlastně já jsem se za svou potřebu styděl. Jsou to úplné maličkosti, teď jsem se nedábal s nějakým chlapem, který říkal, že se rozvádí a večer, ale ještě spolu byli ve společné domácnosti a večer šel s chlapama a dal si 3 piva. A přišel domů a manželka mu říkala, tak co jsi dělal? Říkal, no byl jsem ještě v hospodě s tom dolno, dal jsem si 1. Jo, ten muž se rozvádí, ale stydí se za to, že si dal 3 piva. Jo, to je úplně, na tomhle můžete úplně vidět, jak je to úplně prostě scestné, jak je to úplně mimo. A bohužel, teď si představte tu ženu, že tenhle člověk stojí na druhé straně. No tak, jak ta žena se o ní může opřít, když vlastně neví, kdo tam je? Jak s ní může něco vykomunikovat, když on ji uhejbá a nedá jí odpověď? To je právě ten problém, jak se vlastně žije s hodným klukem.
A to je to samé v té posteli. Za mě to tenkrát vedlo až předčasné ejakulaci a podobné věci, které opravdu, to bylo pro mě extrémně bolestivé, protože jsem se na ten sex těšil 4 dny, pak to trvalo 2 minuty a pak jsem byl naštvaný, že to bylo takový, jaký to bylo. A navenek já problém nemám, já jsem ze vším v pohodě. Tak si představte tu ženskou, jaký to je, když chodí za tím chlapem, říká, hele, my máme nějaký problém, nebo potřeba bys něco jiná. A on jí říká, ne, ne, všechno je v pořádku, ne, není problém. Ty máš nějaký problém? To je vlastně pro ty, co žijou s tím modlým klukem, extrémně bolestivé. To oni vlastně na určité úrovni nevědí, s kým žijí. A vlastně pořád to jenom vychází z toho, že ten chlapec nemohl. Nebyly uspokojeny jeho potřeby, bylo mu říkáno ne, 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 nemůžeš, nesmíš. A on si je vlastně zapověděl. A má pocit, že když žádné potřeby nemá, že je to dobře. Ale bohužel my všichni potřeby máme a když nám nejsou naplňovány, tak jsme zlí, jsme naštvaní, pak boucháme. Jo. A tím pádem žena má potom doma chlapa, který je vlastně permanentně naštvaný, nepřizná to a není schopen říct, proč je naštvaný. A co s takovým chlapem? No. To asi takhle za mě všechno. Tady jsem se koukal do poznámek. Tím jsem asi vyčerpal tuhle tu svůj část. Martine, ještě ti něco cvrnklo do nosu, když jsem mluvil. Jo, cvrnklo. A vlastně asi se to označil, jenom to doplním. Co všechno, když hodný kluk funguje, prostě tak, jak se tady povídáme, co to způsobuje ve vztahu. Jo. Zažil jsem to, že jsem se choval jako prostě jako hodný kluk, jak jsem tady prostě vyprávěl. A přišlo prostě velký rozčarovaný partner, když jsme se o tom posléze bavili. A bylo to typu jo, v momentě, kdy přišlo prostě to odmítnutí, já jsem se samozřejmě prostě nechoval asi úplně vhodně a to prostě postupně tady ty drobnosti zasejvají docela určitý jako rány do toho vztahu samotného, jo. Který tam potom jako zahnívají a ta partnerka samozřejmě úplně nedokáže prostě rozpoznat, identifikovat, co se v nás děje. Může si taky potom brát kus té viny, že jako je příčinou toho našeho chování a to, že ten vztah kolabuje a není úplně OK. A velmi mi jako s tím pomohlo mít nějakou otevřenou komunikaci a přišlo hodně aha momentů ze strany té partnerky a pochopení, že třeba ona není vina jo, určitých těch situací. Jo. Takže to chci označit, že pak, když se chováme jako hodní kluci, tak jo, jsou partnerky, který na tom můžou ujet a jsou velmi rádi, když je prostě chlapi prostě obskakujou. Otázka je, jak moc tohle je zdravý vztah, protože tam prostě už funguje jenom ta polarita jenom toho dávání, přijímání a takového trošku jako bizarního obchodu. Já prostě se strhám, ta dáma prostě ví, prostě co na mě funguje, že prostě když mi večer dá, tak prostě má zajištěnou zase ráno snídaní a tak dál. Jo, a vlastně nejde o nic jiného, než o permanentní jako vydávání se. A je to určitý začarovaný kruh, který prostě jednou dojde k nějakému konci, k nějakému vyčerpání a pak prostě ty dva na sebe se dívají a říkají si, ty varo, co se prostě jako stalo. Jo. Takže i z toho důvodu je důležitý tady do těch témat postupně pronikat, uvědomovat si je a komunikovat o nich. A v důsledku tímhletím já bych přešel jakoby tomu tématu samotnému budeme ještě hodně věnovat vlastně v té dotazové části, ale já bych sem rád teď přešel z té teorie a z toho, jak jsme to tady nastínili vlastně do praxe, kdy pokud se my tady bavíme o tom, to téma poznávat, jít v něm jako do hloubky, připouštět si ho a poznávat, co s tím tématem vlastně dělat, tak vlastně za tím účelem my s Honzou vedeme výcviky Honza s Honzou Čermákem v Praze, já v Plzni.
A vlastně oba ty výcviky začínají v září, jsou zhruba na půl roku. Já mu tom, potom dám prostor, možná kdyby si řekl, jak ty výcviky konkrétně fungují, ale prostě za 90 minut my se dokážeme to téma prostě ohmatat z různých stran a za to bych jsem chtěl poděkovat, že jste toho účastní a že máte, nebo chtěl bych vyjádřit určitou jako úctu k tomu, že máte tu odvahu se prostě na tohle téma podívat, protože není vůbec jednoduchý. Už jenom to, že jste s ním přišli do kontaktu, už jenom třeba skrze tenhle webinář nebo skrze další zdroje, tak postupně to téma jako eroduje. Nicméně, pokud byste cítili, že ho chcete víc podpořit, tak, jak říkám, je mnoho cest. Jedna z nich je kniha třeba Rádce pravýho muže, nebo různý výcviky, včetně toho našeho. Honzo, jestli mě chceš doplnit? No vlastně přiznat si, že člověk je tím hodným kukem, to je prostě bolavý, do toho se úplně normálně nechce. A pak tam ještě nastupuje ten stůl, že člověk má pocit, že je v tom sám. A potom, když člověk sedí v kruhu ostatních mužů a on říká, já tohle mám taky, tohle se mi povedlo, tohle se nepovedlo, tak to obrovským způsobem jako pomůže a uleví se. A to samé, když je člověk v tom sám na té cestě, na té práce s tím hodným klukem a je zase na tom sám, no tak je v tom sám. Jo. My právě výcvik máme postavený způsobem, že vždycky jste s náma 3 hodiny, rozebíráme nějaké témata, k těm se když tak dostaneme, a pak máte 14 dnů takzvanou integrační fázi, ale když se ještě scházíte s někým z toho kruhu a říkáte, hele, mně se to povedlo, mně se to nepovedlo, protože hodní kluci nejsou vůbec špatní lidé, jsou to úplně super chlapy, akorát v určité části života nejsou realizovaní a proto jsou naštvaní. A naším nějakým určitým trošku posláním je zlepšovat tuhle tu společnost. A když někdo pracuje takhle s těmi svými maskami a stíny, tak většině z nás už máme nějaký věk, takže nežijeme v izolované společnosti, žijeme s manželkama, s dětma, žijeme v pracovních kolektivech a potom, když se my měníme, tak se vlastně mění i to okolo. A v tom já vidím takový ještě dvojí smysl toho, co děláme. My jsme právě udělali přímo specializovaný výcvik na hodného kluka. Začal před 2 lety, měl moc pěkný úspěch, pak vlastně oni to nebylo, protože byl covid, takže letos na to znovu navazujeme a ta struktura je obdobná, jaká byla. To znamená, první večer se fakt věnujeme důkladně té masce, kde to vzniklo a takhle. A pak začínáme s budováním kapacity tím, že je takzvané vědomé ne. Pokud řekneme něčemu ne, můžeme si to představit, že něco pustíme z ruky, že už ne, tak pak nastává další fáze, to máme další večer, vědomé ano. Protože spousta hodných kluků vlastně vůbec nežije to, co by chtěla. Žijí to, jak je ostatní chtějí vědět, snaží se přizpůsobit. Takže poté, co my něco pustíme, tak je poté možnost podívat se znova a zreflektovat v životě, co bychom vědomě vlastně do něj chtěli pozvat. Pak máme další večer, ten je založený na to nevím. A k tomu nevím se za mě pojí vlastně říci o čas. No, to znamená, přijde nějaké téma a hodný kluk má vždycky tendenci říct, já všechno vím, já to udělám a zaangažuju se. A my ty muže tam právě se učíme hrát s tím, že řekne nevím, je to úplně v pořádku. A zároveň řekne, hele, přijď zítra, promluvíme si o tom zítra, já si to potřebuju rozmyslet. Protože my získáme odsud té situace, nám umožní pak se na to odpověď připravit a nějakým jiným způsobem s tím pracovat. No a pak máme tam vlastně celé 2 večery věnované právě těm strachům. Proč já mám strach být autentický? Proč mám strach říct to, co chci? Protože ten hodný kluk to zpočátku necítí, někdy to cítí, a pak když to cítí, tak to nedokáže vyjádřit. Poslední večer je pak pojmenovaný vizi, to znamená, jak by to mělo vypadat, až hodným klukem nebudu, jako takové téma, které nás táhne dopředu. No, ale protože jsou to jenom večery a potřebujeme nějaký důkladný čas být spolu a zároveň udělat nějaký rituál a podobně, a to se za 3 hodiny opravdu nedá stihnout, tak pak je jeden celý víkend, kdy vlastně od soboty ráno do neděle odpoledne se věnujeme, jsme namočení v tom tématu, a prostě snažíme se vám předat všechno, co jsme se za tu dobu, co se maskama zabýváme, naučili. Takže struktura je 7 večerů, každý 14 dnů, pak
jeden víkend. A v současné době, myslím, 7. září začínají právě dva výcviky. Jeden je Martina Šinala, který je lokalizován v Plzni, a další vedu já s Honzou Čermákem, což je také mentor mužského výcviku, a i před 2 lety jsme to vedli spolu a my začínáme tady v Praze, v sále Vápíla, to je Praha 5, Křižíkovo náměstí. Takže tohle bylo za mě k těm, řekněme, praktickým věcem. Martine, chceš něco doplnit? V principu v chatu máte, když tak odkaz, tam už potom najdete veškeré informace. Přihlášky probíhají, kapacita ještě je, ale zase bych moc dlouho nečekal, protože se naplňuje. Nicméně odbočili jsme od toho tématu té sexuality tomu praktickému, řekněme spíš praktikálním, takovému intenzivnějšímu ponoření se, řekněme, pokud někoho už prostě štve ta maska, kterou Honza dobře velmi popisoval, prostě pokud se začínáte dusit už v té plynové masce a už jako si říkáte vědomě, hele, stačilo, tak tohle je cesta. Nicméně by jsem nás teďkon všechny pozval. Já si, Honzo, vypnu to nahrávání, když skočíme do té předna... do té...